Tako. Ty vole. To mu jenom zakopne a ještě zubu. Osmá minuta, žlutá karta pro domácí tým. Hráč číslo 6, tam zahraj. Brákovo, kámoš, byl se mnou na medalfest. Super kluk. Jenom se to stačil být lagu, to je jediný teda kluk. Jinak jsem si k tobě nedostal tu ten týden ani jedno, protože tam týden nemám nej. Víte, já se nemůžu, v pátek je ten zápas, tak příští týden se sejdem, jo? Jo, jo. Musíme dělat vykopit nějakou klobásu, aby nás nepomohoval. Ale nějak kvůli tobě rozdobám. Tak. Já si jdu koupit, jo, počkej, já dělám na koupit. Martinovi. No, on chtěl, aby rozehrávali tady pod tlakem. Aby jich nebylo tolik ve vápně. Tam,
Oh,